třetí minutě vidíme první branku dnešního utkání. Trefuje se hráč hostujícího SK Brzlav. V 11. minutě se trkuje a srovnává na 1-1. Naše velká posila pro Jaro. Tomáš Pešír, hráč s číslem 23. Druhá minuta po krásné domácí akci zvyšuje naše Ačko, jak se přední kopanina na 2-1. Yeah.
pomalu přesní vrátka a na 4-1 zvyšuje svým třetím gólem v utkání. Tomáš Pešír, Tome, díky, parádní akce a dneska parádní forma, nejenom dneska, ale na celém jaře. Pecka a děkujeme Tomášovi Pešírovi, který zvyšuje v utkání.